Na co prosím tě pojedeš do Krumlova? Tak tohle je šikovný pejsek, podívejte se, jak krásně umí hrát míčkem, no podívejte se, to je krásný pejsek, no jo, šikovný, no pořádně si hraj fotbal, no, ty jsi krásný. Tak tohle jsem ještě neviděla. To je krásný. Hraj si pěkně, no. Pěkně, jo. Krásný. No, dobrý, stačí, jo. Vyhraje se. Jo. Já to musím takhle. Margita.